populární hvězda tady v České republice. Já jsem strašně rád, že Bravo TV má úplně první rozhovor. Ještě nikomu jinému už nedává rozhovor. Ale to je úplně ty jsi premiéra. Kusí na labem. Žádný místní plátek, nic jako tady úplně na brvá. Ten místní plátek, kde nic, který vychází z Ústí, tak už něco no, na to. Ale to já se zajímá, to je Ústí jako. Ale prosím tě, chci tě zeptat, co ty plánuješ vlastně teďka z budoucích měsících, když jsi vlastně na startu, tak to můžeš slíbit našim fanouškům, nebo svým fanouškům. Tak určitě budeme promovat desku, budeme budu hodně hrát, už mám dva festivaly zabukovaný a na podzim se připravuje turné s jednou nejmenovanou zpěvačkou, která už je známá. A to nemůžu říct. To nemůžu říct, protože teď se řeší detaily, vlastně kdo bude to celý. Jo takhle, a ona chce hodně peněz, takže když ne, to není, to není o tomhle, to není jako, že bych se za to platil, ale... A nějaká česká zpěvačka? Slovenská. Možná Slovenská. Nebo Maďarská. Takže ty budeš promovat svoji desku, která už samozřejmě na půlce. 8. června vyšla. 8. června vyšla. Vy budete moci vyhrát dnešní Bravo TV, takže vydržte se. Pozor, i podepsanou. Co dál, jaký 20. víš? Konkrétně, že bych tady prostě nad Labem Laské léto. A noc plná věc v Ostravě. Jasně. A nějaký internetový stránky www.davidwall.cz. A co tam, jakoby, tam jsou, tam mám svoji, jakoby, zeď, jako David Wall, a píšu tam, kde jsem všude byl, a kde budu, a vůbec komunikuju tam přes fanouškama, a je tam vlastně je všechno, a pozor, mám i svůj Facebook. Fakt, jo. Takže na Facebooku tě najdou. Na Facebooku. A odpovídáš na všechny. Na všechny, na všechny. A přes MySpace tak jako zatím prostě se snažím. Takhle, pojďme si říct, že David je teprve na začátku, takže za tolik asi mu těch otázek nechodí, ale jakmile se to rozjede, to nebude stíhat. Takže mluví z vlastní zkušenosti. Z vlastní zkušenosti to nebudeš potom stíhat. Takže teďka máte jedinečnou možnost, abyste ho kontaktovali na jeho stránkách, které jsou www.daviddale.cz. Prosím vás, Dale tvrdý i. Ano, vidíte to na svých obrazovkách. Tak pojďme ještě jednou, že bys zahrál nějakou píseň. OK. Pojď tomu a já mu dám pozor, já mu dám Davidovi teďka takovej velký úkol, ano, pozor na por, že by zahrál nějaký velký světový hit. Co ty na to? Světový nějak. Tady zkusím něco. No. Když to poznáme, jak to poznám. Tak chváli, i vy ještě to poznám. Listen to your heart. Chvíli speciální soutěž a David Dale mi s ní pomůže. Teď další příklad.